Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a dneska se podíváme na americký protiletadlový systém M163 Vulcan. Co se týče tohoto stroje, ukážu vám samozřejmě nějaký ten replay a řeknu vám i něco k historii a specifikacím tohoto stroje. Ještě předtím, ale než začnu toto video, tak bych se chtěl omluvit svýmu divákovi, jmenuje se teda Sergej Stokurev. Nebudu to nějak rozpitvávat, o co tam šlo a nešlo, nicméně z mých úst musí zaznít jedna věc a to je omluva. Takže já se vám opravdu omlouvám, ale nemyslel jsem to určitě jako útok ani jako urážku na jakýkoliv národ. Je jedno, jestli se to týká Rusáků, Američanů, Indiánů nebo Pakistánců, to je úplně jedno. Já takhle, co se týče národnosti, tak já je vůbec nerozlišuju. Jen mě trošku vadí jedna věc a to je ta, že prostě k mý smůle jsem nenarazil na nějak extrémně slušného Rusa. Nevím, jestli je to tím, že mám na ně smůlu, anebo je to prostě tím, že jejich pomálu, to nechám na vás, vy v Rusku žijete, znáte tam asi víc jak já. Já to ani nechci nějak extra rozpitvávat, je mi to blbý, ale ta omluva prostě přijít musela. Rozhodně to nebyl žádný útok na Rusáky ani na cokoliv jiného. Ani jsem si neutahoval z vás, to bych si ani nedovolil. Takže ještě jednou se omlouvám, ale na druhou stranu já jsem nepočítal, že vás to takhle vezme. Rozhodně to nebylo myšlené jako útok, ale nebudu se k tomu vracet. Co teďka máme před sebou je M163 Vulcan. Samozřejmě, že mám na ně talisman, to je věc první. Věc druhá, prémiový účet. Samozřejmě nějaký křovíčko, houštinky, což je mi vlastně na arkády úplně zbytečný. No a povedlo se mi vyhrát jednu věcičku v operaci Léto a je to tady ta americká vesta. Takže já to nebudu zdržovat, vrhneme se na tu historii a samozřejmě vám ukážu i ten replay. Co se tedy týče protiletadlového systému M163 Vulcan, tak výrobce je General Dynamics. Ve výzbroji je od roku 1959 do dneška. Jedná se o protiletadlový systém na podvozku obrněného transportéru M113. I přes několik pokusů najít náhradu za M163 Vulcan se stále používá, protože se dodnes nepodařilo najít za něj lepší a výkonnější náhradu. Co se týče konfliktu, tak si zabojoval ve Vietnamu, válka v Afghánistánu, válka v Iráku, občanská válka v Iráku, válka v Zálibu a poslední konflikt, kde si tady tento stroj zabojoval, je občanská válka v Jemenu v roce 2015. Co se týče operátorů, ať už bývalých či současných, tak operátoři jsou USA, Izrael, Chile, Ekvádor, Egypt, Tunis, Irán, Jordánsko, Maroko, Portugalsko, Thajsko a Jižní Korea. To je všechno, co bych mohl říct k tomuto stroji a my se samozřejmě vrhneme na ten záznam. Já doufám, že se vám bude líbit, protože to, co jsem tam předvedl, není vůbec výsledek k zahození. Uvidíte sami. Takže si počkáme, než se resnu na mapu. A vybral jsem jednu takovou písničku, kterou vám přehraju, abyste se trošku vžili do atmosféry amerických strojů, amerických marinňáků nebo i prostě americké armády celkově. Tak, skryjeme si seznamy hráčů.
a počkáme, až se resno. Tak, stopneme si to. Než se nám načte grafika. No a pomalu vyrazíme vpřed. Tady jsem nechtěně narazil do kolegy. A jedeme pomalinku vpřed. Jinak co se týče jedné věci, tak ten rotační kanon má úplně nádherný zvuk. Já si nemůžu pomoct, ale osobně já mám tady tyhle rotační kanony, kulomety. Ono je to jedno, protože Amerika vyrábí jak ty rotační kulomety, tak i rotační kanony. Příklad je i rotační kanon vlastně v protipozemním letadle A-10 Warthog, nebo chcete-li Thunderbolt 2. Ten určitě všichni dobře znáte, to je prostě legenda. No a já prostě mám tady tyhle rotační serepetičky rád. Prostě kadence je kadence. A tady tenhle kanon má tuším nějakých 6000 výstřelů za minutu, co se týče tedy kadence. Já to trošku zrychlím, malinko. Protože to by bylo o ničem, ono než hráči se rozehrají a já jsou odkázaný na letadla, jakožto protiletadlový systém. Ano, mohl bych jezdit i proti tankům, ale musel bych si je flankovat ze zadu, anebo z boku, aspoň co se týče třeba těch lehčích strojů. Ale jinak jako ze předu se prostě nemůžu rovnat s něma. To prostě nejde. Nicméně máme tam Javelin, což je vlastně první stroj. To je prostě nádherný zvuk. Trošku malinko jsem ho zasáhl, akorát nechápu, proč mi to nic nepřipsalo. Žádný bod. Ale ono to nevadí, protože teď ho teda nádherně sejmu. On se mi krásně vystaví. A prostě to dostal. Takže to je můj první zničený letoun. A počkáme si na další stroj. Samozřejmě pustím vám aj nějakou tu hudbu, ale pustil bych to, až to bude trošku akčnější, abyste se trošku vžili do situace a do té atmosféry tohoto replaye. Takže chvíli si počkáme, ono je to trošku nadlouho, dokonce jsem si i zabojoval, co se týče letadla, kdy jsem si nastoupil do letadla a byl to spíš jenom takový zákusek, kdy jsem zničil Mauze, ale i to se počítá. Je to opravdu superový stroj, mám ho ode dneška, opravdu chvilku, mám s ním odehraný asi 4-5 bitev a už mám na něm hodně modifikací, protože prostě ten kanon rotační je výborný, co si budeme vykládat. A ta vestička, co ju mám na věži, je opravdu velmi slušivá. Takže chvíli si počkáme, já to možná ještě trošku přetočím. No a tamhle už máme cíle, vidíte je zde. Takže já to vůbec nebudu zdržovat a já zapínám hudbu. Doufám, že se vám bude líbit. The need to bleed you when the light goes green. Best believe
I'm in the zone to be. From a yin to my yang to my yang to Z. Put a grin on my chin when you come to me. Cause I'll win, I'm a one of a kind, and I'll bring death to the place you're about to be. Another river of blood running under my feet. Forged in a fire lit long ago. Stand next to me, you'll never stand alone. I'm last to leave, but the first to go. Lord, make me dead before you make me old. I'll feed on the fear of the devil inside of the enemy faces in my sight. Aim with a hand, shoot with a mind, kill with a heart like Arctic ice. And a fire in me like a cigarette thrown to gasoline. If death don't bring you fear, I swear you'll fear these marching feet. Come to the nightmare, come to me. Deep down in the dark where the devil be. In the mall where the jaws and the razor teeth. Where the brimstone burns and the angel weeps. Crawl to the gods of across your path. And my silhouette hangs like a body bag. Hope is a moment now long past. The shadow of death is the one I cast. I am a soldier. We're going to cut out their living guts and use them to grease the treads of our tanks. We're going to murder those lousy bastards by the bush. Now I live lean and I mean to inflict the grief. And the least of me is still out of your reach. The killing machine's gonna do the deed until the river runs dry and my last breath leaves. Chin in the air with a head held high. I'll stand in the path of the enemy line. In country, I'll end your life. I am a soldier and I'm marching on. I am a warrior and this is my song. My eyes are steel and my gaze is long. I am a warrior and this is my song. All right, now you sons of bitches. Tak jo, já doufám, že se vám hudba líbila. No a mezi tím, co hrála hudba, tak jsem si nastřílel nějakých 6 letadel, což si myslím, že je pěkný. Nehledě na to, že mám talisman plus ještě prémiový účet, takže ono to něco určitě vydělá. Pomalu samozřejmě držím si svoje místečko a to z jednoho důvodu. Já jsem se snažil krýt si boty, protože přes řeku do této vesničky, čtverec C2, tak tam chodil kempy, který odstřelují na celou mapu. Takže z tohohle důvodu jsem byl i v úrovni vlastně toho domečku. A teď jsem se teda rozhodl, že si doplním munici, proto jedu na bot. Takže počkám si na munici, ta se doplňuje opravdu hodně bolestivě pomalu, trvá to. A to opravdu dost dlouho. To jsem jako čučel. A měl jsem ještě trošku strach, protože jsem uviděl letadlo. Naštěstí mě si to letadlo nevšímalo. No a já jsem toho využil a vzal jsem si bombardér. Takže za chvíli se připojím do bombardéru. Tak, jsme v bombardéru. Já to dám do volného pohledu. Tohle je ten francouzský bombardér, tuším, že se jmenuje Vatour.
No a mým cílem je tady ten mouse. Takže pomalu se blížím. Zhodíme mu pěkně bombičky. No a já jsem s tím teda pleskl. No a mouse je zničený. Zapálil jsem ho a pak jsem ho i zničil. Chudák mouse to prostě nepobral. Svým způsobem mi ho bylo opravdu líto. No a teďka v momentální situaci pořád dobíjím jeden jediný zásobník. Takže jsem využil ještě jednoho letadla. Dám to zase do volného pohledu. Tohle je tuším LA-15, nechci kecat. Jo, je to LA-15 lavočky. No a poletím na cíl, který je nejmín obrněný, to znamená, že je toto BMPčko dole. A i asistence se počítá, i když ho úplně nerozkosím, tak mu dám takový kritičák, ze kterého se prostě nespamatuje. Takže paráda. No a dostal jsem za ně teďka asistenci. A to znamená, že vlastně tahle hra už v podstatě končí. Já už si tady nic neudělám, ale mám 6 zničených letadel, 1 zničený tank a 1 asistence. Takže to se počítá a není to marný. Pomalu se rozjedeme, ale já už ani nikam nedojedu, protože enemáckému týmu dojdou hráči a tudíž tahle mise, nebo chcete-li bitva, je vyhraná. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. I když té historie nebylo moc, ale ono v podstatě ani není u těch protiletadlovek co říkat, jelikož se jedná i o současný stroj, takže v podstatě ještě nasazení nějaký může být. A o to ty zkušenosti by byly lepší, i co se týče té historie. Jinak pro mýho diváka Sergeje Stokureva ještě jednou se omlouvám. Nemyslel jsem to zle, ani jsem to nemyslel jako útok, takže opravdu se omlouvám. Mějte se všichni moc hezky. Ať vás War Thunder baví, hodně úspěchů v práci, hodně úspěchů v soukromém životě i ve škole. Mějte se prostě fajn a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!